A pak jsem dostal nápad, že si půjdu zaběhat. Utíkal jsem na konec cesty a tam mě napadlo, že bych mohl až na kraj města. I prezident Carter pocítil vyčerpanost Horka. Pak jsem si řekl, že bych mohl běžet přes celý okres. A když už jsem byl tak daleko, rozhodl jsem se to vzít přes celou Alabamu. A to jsem taky udělal. Přeběhl jsem celou Alabamu. Vlastně ani nevím, proč jsem utíkal. Dorazil jsem k oceánu. Řekl jsem si, že když už jsem tak daleko, otočím se a poběžím dál. Když jsem dorazil k dalšímu oceánu, řekl jsem si, že když už jsem tak daleko, otočím se a poběžím dál. Když jsem se unavil, spal jsem. Když jsem měl hlad, jedl jsem. Když se mi chtělo, chápete, šel jsem. A to jste stále utíkal? Jo. Hodně jsem myslel na mámu a Bubu a poručíka Dana, ale nejvíc ze všeho na Jenny. Myslel jsem na ní moc. Už více než 2 roky běhá muž jménem Forrest Gump, zahradník z Green Bow v Alabamě, napříč Amerikou pouze s přestávkami na spaní. Charles Cooper nám poví víc. Už po 4. se Forrest Gump, zahradník z Green Bow v Alabamě, chystá na svém běhu Amerikou překročit řeku Mississippi. To snad ne. Pane, proč běháte? Za co běháte? Běháte za světový mír? Běháte za ženská práva? Podporujete bezdomovce? Za zvířata? Lidi nevěřili, že by někdo mohl běhat jen tak, bez zvláštního důvodu. Chtělo se mi běhat. Zkrátka se mi chtělo. Jste to vy? Opravdu jste to vy? Nevím sice proč, ale zřejmě mě lidi nějak chápali. Díky vám mi spustil v hlavě alarm, víte? Řekl jsem si, ten člověk ví, co dělá. Konečně někdo, kdo ví, jak na to, konečně zná někdo odpověď. Já poběžím s vámi, pane Gumpe. A měl jsem společnost. Brzy jsem měl další společnost. A pak se přidávali další lidé. Někdo mi později řekl, že jsem dával lidem naději. Nevím, jestli to tak vážně bylo, ale některý z těch lidí mě žádali o radu. Hej, příteli, poslyšte, nemohl byste mi poradit? Vymýšlím slogany na auta a potřebuju něco skvělého. Vy jste inspiroval velkou řadu lidí, tak jsem si říkal, že mi třeba pomůžete. Šlápl jste právě teď do děsivého hovna. To bejvá. Bejvá? Hovno? Někdy. O několik let později jsem se dozvěděl, že ten člověk vymyslel slogan a vydělal na něm moc peněz. Jednou jsem běžel a přidal se ke mně někdo, kdo prodělal na výrobě triček. Chtěl teď na ně dát můj obličej, ale malovat neuměl. A fotoaparát taky neměl. Vemte si tohle, o tu barvu stejně nikdo nestojí. Přeju hezký den. O pár let později jsem zjistil, že ten muž přišel s nápadem na tričko a vydělal na tom moc peněz. Jak už jsem řekl, měl jsem velkou společnost. Máma říkala, že člověk musí odložit minulost a pak zase může jít dál. To byl asi důvod mýho běhání. Běžel jsem 3 roky, 2 měsíce, 14 dní a 16 hodin.
Ticho, on něco řekne. Jsem už unavený. Tak jdu lidi domů. A co máme dělat my? A tak z čista jasna. Moje běhání skončilo. Vrátil jsem se domů.